Open PC for Gamers u hry War Thunder. A dnes se podíváme na něco, co vůbec nevím, co mají plán, něco nesmyslného, něco, že pod stroje, který se teda v životě nepotkali, ale jak by to asi vypadalo, kdyby se potkali, ale já k tomu víc komenty dneska mi nebudu. Já mám u sebe na tohleto T3457 prémiový stroj, který jsem si koupil ve slevě, lidi, jo, nezapomeňte na to. Slevy jsou důležitá věc, čekejte na ty slevy. A se mnou je tady Čakina, když já tu píču, tady je. Já toho frajera, má 76, Shermana, jedničkovýho. A naproti nám, jak jinak, než Very Strong, Nacis. Boban, tak no. Si pozdravte ve videu. Zdar. A já se přiznám, že budu mlčet a mluvit budou jenom kluci, protože já mám prostě T34, takže Very Strong Tank, ale momentálně Boban má zakázáno střílet, protože nás sejme, tak musíme jet až ze spawnu a na to já prcám, já takovou dálku nejedu. Takže Boban nás bude finisovat až ke konci, jo? Takže kluci, je to vaše. Takže teď to budeme testovat tak nějak prostě tanky, které se fakt nikdy nepotkali. Asi ani se v životě nepotkají, ale no, zkusíme to, no. To už by se nepotkali vůbec. Ale War Thunder to dá. Jo, ve War Thunderu jde všechno. Jo, dobrý, no takže my teď asi zkusíme, jak budeme Bobana prorážet, takže... A udělej to prosím tě tak, jak to dělá Vorvan, jenom mi oklepávej za tím lak, jo. Dobře, takže Tekylo, můžeš vystřelit první, nechám ti tu čest. Jo. Ty NPCčka do mě střílej, ani mě neškrábou, jako. Kdybych potkal Ferdinanda, že vím, jakoby už se mi párkrát podařilo zabít z boku, ale ze předu, nefarové, já jsem v piči, já ho totiž nikde zřejmě neprostřelím. Takže ještě zkusím jednou. A dá se ze předu. Neříkej mu to. Nebudu mu to říkat, ať si to já najde. Tak zkouším. Tak počkej, jak já se vystřelím, jo, jestli ho prorazím. Že? Tak to zkusím ještě jednou. Ne, taky no. Nic. Se nám nepodařilo, ještě to zkusíme jednou. A já jsem jinak prdeli, protože on byl dávno mrtvý za prvý teda. On už mi vystřelil a uklidil. No, tenhle, mě už dávno uklidil, takže... Tenhle stroj je z roku 43, kdy byl poprvé nasazený na Kursku. A jsme na Kursku, takže aby to bylo taky jakoby v uvozovkách ještě dobový, když ty tanky, které jsme nasadili, takový nejsou, no. Tak čak je to tvoje, moje T-34 totiž neudělala nic. Tak uvidíme, co udělá můj Sherman teda, no. Tak mám, poškodili jste mi jenom průzor řidiče. To jsem poškodil teď já, no. Nic. Je panové, ale tak se snažte, kurňa. No, teď už jo, teď už. Kam jsi mě trefil? Do vany. Počkej, Tekylko, počkej. Nic. A teď schválně co udělám, jo? Motorovej prostor byl poškozen. Už mám zabitýho radistu. No, vy mě uklízíte dobře. Takže dáme pánové, když potkáte Ferdinanda, střílejte mu do vany, už jsem na to přišel a funguje to, proráží ho. Mám já musím dát řidiče. Jenže problém je, že stále má živýho střelce, že? Takže... To je docela napadá. No, on je tak nějak nezabitelný tady s těma tankama. Bobane, ty jsi do mě střelil? Ne, nestřelil, vůbec jsem nevystřelil. Tebe já... prostřelili ty NPCčka z prvního týru, Čaky. Já mám skoro mrtvou osádku, jako. No jo, no, nesmrtelný ty. Já to mám... Tak jako vážně. Já mám dva mrtvý osádkáře. Hochu, mě NPCčka dali i v Jaktigru, jo, když jsem si na ně vzal, takže jako... Takže dámy pánové, počte potkáte Ferdinanda, vystřelte a utečte, nemá cenu vůbec někde čekat a stát. A já mám... Počkej, ne! Počkej, já ukážu what the fuck, děláš si strandu? Stando, takže, a teď uvidíte názornou ukázku, já se trošku na uhlu ještě, když vystřelí Boban. Bobane. Je to moje? Střílim. Tak. Dámy pánové, tohle je ode mě z mýho pohledu na náš kanál, z mýho pohledu vše, já to tady utnu, protože jste viděli, že to bylo docela masakr. A určitě budete natáčení pokračovat, ale na, před Bobana, Boban taky natáčí, takže pokud chcete vidět ještě nějaký další testy, já udělám jenom nějaký, aby se něco vyšlo i z mý strany, takže pokud chcete vidět nějaký další testy, doporučuji se podívat na Bobanovo video, anebo přímo na Bobanovo kanál, kde to určitě bude taky a tam to uvidíte, když tak Bobane si řekni, kde máš ten kanál.
Já ho mám normálně na stránkách, ti, co mě znají, tak si zadejte jenom Bohumil Svoboda a najdete tam prostě všechno z War Thunderu i z jiných her, jako je třeba i World of Warships. Takže k tomu asi všechno. Tak jo, dám, panové, tohle je ode mě vše, když tak říkám, jděte k Bubanovi a já se s váma loučím i kluci a mějte se hezky a nazdar. Nazdar. Dor.